Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího videa recenze. Tentokrát to bude recenze na tank LB, prémiový tank, osmičkový tank ve hře World of Tanks. Co si o tom tanku říct? No, je to velmi dobrý prémiák. Je docela dobře opancířovaný, věž samozřejmě, co se týká věže, zaoblená z boku, prostřelitelná ze zádu, ani se nebavíme. Tenhle ten prémiový tank, dá se s ním dobře vydělat. Proč kupujete prémiové tanky? Hlavně kvůli výdělkům, kvůli ničemu jinému, jenom kvůli výdělkům, protože potřebujete vlastně peníze. Což je výhoda prostě u LVčka, že s tím devítkovým dělem se dá udělat dost dobrá paseka. Když se na to podíváme na to dělo, rozklikneme si ho, podíváme se na něho. Já si můžete podívat. 320 poškození na obyčejnou munici, 234 průbojnost, což je dobrý. Stačí vám to, můžete si s tím trofnout i na desítky, prostě když víte, kde má ty slabé místa, tak to můžete. S goldama je to 294, to už je taky dobrý, ale nemusíte goldit, prostě u tohle tanku to nepotřebujete prostě goldit. Já goldy prostě mám tam asi 6 goldů jenom, kdyby náhodou byl nejhorším, jinak je prostě nepoužívám goldy. Čas zaměření 2,86. Je to trošku jako další, ale využíváte přesnost děla, protože je to Němec 0,33. Nabíjíte s kompletní posádkou, s ventilací, s navijákem, nabíjíte za 9,9 sekund. Tam mám já. Když se tam dáte nějaký to žrádlo asi, tak budete nabíjet možná o trošku rychleji, ale tohleto já prostě, jak jsem řekl, že už to prostě nedávám, prostě za to žrádlo vůbec nejsem podporu pro to žrádlo. Kapacita je 80 nábojů. Jste pomalý, jo? Říkám to na rovinu, že jste pomalý. Ploužíte se, hrozně se ploužíte. Jako máte nějakých 70 tun, nebo kolik vážíte. Jo, jedete prostě, co to dá. Není to jako žádný extrém. Nečekejte o to, že budete lítat jako lajti prostě nikde. Vůbec zapomeňte na to, prostě jste pomalý, takže nemůžete nikam vyrážet sami. Než se otočí ta věž, tak je to prostě jak... máte prostě na to, že se dá cigáno, jestli otočí ta věž, jo, prostě jste pomalý. Ale na výběr, na vydělávání peněz je to opravdu dobrý premiák, který mám i já. A řeknu vám to, že ten premiák opravdu stojí za to. No, teď se podíváme na jednu věc, podíváme se na pancířování. Tak, vidíte, že nám tady svítí skoro všechno zeleně, ale nebojte se. Tak, zkoukneme to. Trošku se naúhlujeme jinak. Tak. Vezmeme přední pancíř, vezmeme první, jo, srovnáme tank a vezmeme si první pancíř, přední, tak, když se podíváte tady, tak tady máte 270 mm, kvůli tomu můžete vlastně sklopený, na věži ani nemluvím, tam máte 475, prostě zepředu bondingáte a můžete si i dobrou depresi máte, takže vlastně si můžete hrát přes věž. Máte minus, máte 10 stupňů depresi, takže jako dobrý, hodně dobrý. Pásy, to je jasný, tady většina ty pásy žerou rány, takže to vám pomůžou. Spodek týmany je 140, což není dobrý, tam vás bude každý snažit prostě sundat, protože ví, že na tu banu máte slabý místo a ví, že vás tam zastaví. Vždycky vás trefí na motor, takže vám to zpomalí motor, takže jste ještě pomalejší, takže je z vás ještě větší hlemíšť. Když se natočíte zhruba do tohohle úhlu, takhle se zúhlujete, tak vidíte 275, tady z boku už se nám to snižuje, vidíte 180 tady na tom. No a samozřejmě, když vás trefí nahoru do X-potu, tak tam jste prakticky vyřízený, prostě ten X-pot je průstřelný. Ale jinak tady vlastně jakoby 285, když jste zúhlovaný, na vanu 170, už se nám to nějak zvýšilo. Tady z boku 280, takhle zúhlovaný, jinak jste z boku papírový. Doporučím vám, nedávejte na ten tank žrádlo, ale potřebujete hasičák. Tenhle ten tank hoří, je hořlavej, miluje oheň. Trefí vás do motoru, hned hoříte okamžitě. Viděl jsem týpky, prostě, co tam měli jenom prostě žrádlo a schořili kvůli tomu, že tam prostě měli to blbý žrádlo prostě. Takže jako, já doporučuji žrádlo tam určitě nedávat. Jestli chcete zahrát, nedávajte tam to žrádlo, je to nesmysl. Tady zvěž je 86, tady už vás ta věž nepokryje vůbec. Tady ta přední ještě jakž takž, ale už tam jste prostě prostřelitelný z boku. Jako je to bok, tak jste mrtví. S tím musíte především počítat. A z boku to se nebudeme povídat, tady máte někde v tomto úhlu, máte munici, to se ještě podíváme. Ale se do toho boku prostě jak vás trefí, tak vás rozpárají prostě.
pásek, o těch ani nemluvím, no, a zadek tam vůbec jako prostě, to je všechno zelený, prostě to je katastrofa, 80, 96, to je prostě katastrofa, 101 na zadku tady, no, a to vás prostě nějak nepokryje. Jedině tady v tom, jak je ten úhel s tím X-Potem, tak tam máte 225, tam jako vlastně někdo se trošku do X-Potu, což asi pochybuju, bude vám jít hned do věže, takže jako, tady je to vyřízený u toho levého. Jinak jako doporučuju, fakt dobrý prémiák, vůbec to není špatný tank, já ho prostě mám a jsem s ním spokojený a nemůžu si tomu říct jako špatný. Ano, jste pomalý, ale to by taky hodně tanků bývá pomalý, třeba Type a takhle, to se taky dostaneme. Tak, teď se podíváme na tohleto. Vám ukázal, kde co máte vlastně, jakoby, takže levéčko, munici máte tady, jo, jak jsem říkal, prostě sem. Když vás trefí, tak jste prostě kaočkový, tady prostě motor, vidíte ho hořlavý prostě, co se otočí ze zadu, když to vidíte, jste hořlavý, hoříte prostě. Fakt myslete na ten hasičák, z boku, jak říkám, ty munice, tady z boku, ale ze předu, tady vidíte taky na motoru, vás můžou trefit, ale tam většinou nechytáte, chytáte prostě většinou na ten zadek, jo, prostě, takže fakt si kryjte ten zadek, X-Pod, tady je ta jasný kopulka, tady probí taky. No, výhoda u tohle tanku vlastně je to, že nemusíte vlastně jakoby nic expit, protože je to prémiák, takže všechno máte. Teď si to přepnete na posádku, máte posádku a můžete vydělat kredity. A se s tím zahrát slušný bitvy, jako prostě dá se s tím vydělat i 100 000 prostě čistýho. Fakt pěkný, doporučuju. Kdo se uvažuje o nějakém osmičkovém prémiáku, tak doporučuju kupovat to levéčko. Rozhodně nedoporučuju kupovat IS-6, protože tenhle ten tank má malou průbojnost, je to papír skoro, nic neubrání, ten malou depresi, no prostě katastrofa, ten tank je katastrofa, je česká, ale k tomu se taky pak dostaneme. Takže takhle k tomuhle tomu prémiovému tanku, německému na 8. týru, stojí jinak kolem, já jsem ho kupoval v akci, když byl, tak stál 900, 900 pade nebo 9 kg, nebo nějak takhle stál. Teď nedražší samozřejmě stojí něco kolem tisícovky, ale doporučím prostě, jestli chcete vydělat peníze, tenhle ten prémiový tank je prostě ideální pro vás. No, to je asi tak všechno od tohohle, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, určitě mi zanechte like, odběr, můžete napsat i komentář, co se o tom myslíte vy, to mě taky hodně zajímá a uvidíme se asi u příštího videa lidi, takže se mějte pěkně a čau.